Gran Turismo je hra na PlayStation 1. A rozhodl jsem se, že si to zahraju a si rozehraju další hru na dohrání. Takže je to bez losování. A uvidím, jak mi to půjde, jak mě to bude bavit. Jsem na to dostal hroznou chuť. A už ani nevím, jak to vypadá. Vím, že jsem jenom na PlayStationu dřív hrál jedničku a dvojku. A bylo to super. Takže uvidíme. Jo, tady by mělo být tohle pěkný intro s pěknou muzikou. A i teda asi neuslyším. Stran trochu nahlas. Já ani nevím teda, jestli se to dá nějak dohrát, ale snad jo. Ale myslím, že jsou tam i ty závody na 24 hodin. Nebo 300 kol, nebo nějaký takovýhle šílenosti. A 24 hodin jako v tom, myslím, že v tom herním času. Něco takového jsem hrál. To bylo taky zajímavý. Pár hodin se to muselo hrát. Jak se těm autům sjížděly kola, třeba pneumatiky. Každý kolo to vynášelo víc a víc v zatáčkách. A to není teda ta hudba, co jsem myslel. Vlastně u jiného dílu. Nebo možná si to pletu s Tokou 3. Každopádně video je krásně plynulý. No, Viper. Ten už není vidět nikde. No, samozřejmě jakouhle grafiku to nemá, no. Bohužel. Ale časem se k tomu taky došlo. Jak realistický. Jako záběry z reálu. Skoro, no. Ale občas, když se to tam střihne, nějaký ten obrázek, tak i teď bych řekl, že jo. Tak, arkádový mod. Podíváme se tady do Option, co tam je? Konfigurace. Two player battle, to mě nezajímá. Muziku vypnu, tam mě tam vždycky ruší, já potřebuji uslyšet motor, který stejně neuslyším, ale aspoň to tam nebude rušit. Zvukové efekty naplno, vibrace můžu klidně vypnout, ty mám stejně vyplý. Konfigurace 2, to je... To pokračuje, aha. No, nějaký pohledy, mapa, úhel, necháme být, to se dá stejně měnit při hře. Konfigurace 3, zatáčení digitální. To si jako můžu změnit, jo. Abych řekl. Akcelerace, brzdy, zpátečka, ručka. Řazení, já nebudu řadit, nechám to na automatice a R1. Změna pohledu L1. Koukání dozadu. To je potřeba počkat. To ještě tam bylo možná čtyřka. A mně přijde, že to má nějaký prokládaný obraz. Tady to ne. A proto je to takhle hnusný. Zase nějaký divný rozlišení. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat ve hře. Jo, nějaký analogy.
To nejde ani zapnout, ježišmarja, já myslím, že mi to tam, jsem tam vlez, ale nešlo to, tak jsem vylez a já jsem tam vůbec nevlez, proto jsem z toho vylez. Analog 2, jo, takže to je všechno dobrý. Takže nic vlastně, pořádně jenom muziku jsem vypnul. No tady je to takový čárkovaný celý. No to je možná na schvál, no. No to je jedno. Takže dáme si simulaci asi, že jo, arkáda je nuda. Tam asi není nic ani pořádného v té arkádě. Takže dáme simulaci. Aha. Takže tady. Jak to tady vypadá? Licence. Pak jsou tady auta nebo značky, které si můžu koupit. Home. Podíváme se, co je doma. Mám něco v garáži? Nemám. Musím si něco koupit. Mám 10 000 kreditů. Co je tohle? Ježiš, tady nejsou zase nápovědy, co je co. Počkej, jdu zpátky radši. Počkej, tohle je paměťová karta, tohle je doma, to tady jsem. Tohle je jet asi, závod, a tohle. Tohle je hlavní menu, jasný. Takže, podívám se, co jsou ty licence. Aha, to mě pak nepustí do nějakých závodů, jasně, takže tady to neřeším zatím. A počkat. Já když pojedu tady, chci někam jet. Tak, co tady máme, nějaká liga. Speciální event, time trial to nechci, jezdit na čas, spot race, to nevím, tak asi ten, asi tady ta liga, nebo co je tohle speciální event? Jo, to jsou s náhonem na předek, na zadek, na všechny čtyři, to je nějaká lehká váha. Jo, to jsou speciální eventy, no, speciální závody, jasně. Tady za to bych něco dostal, asi ne, za to, že jezdím na čas, to je blbost. Spot race, nepotřebuje licenci, pro zábavu a naučit se, ne, nechci nic pro zábavu, všechno vážný, takže liga, jdeme na ligu nějakou. Takže tady máme Bčko, Ačko, jo, ono mě to nepustí nikam bez licence, jo, vůbec. To jsme si nedomluvili. A co je tohle, to je nějaká úplně speciální. A tohle je úplně hnusná. Bčko, Ačko a nějaký speciální Ačko. Počkat. No ta grafika je ale docela vyblitá teda, na tom CRTčku to vypadalo líp. Dáme si info, co se tady dozvím. Šampionát info. Tratě. Autumn Ring Mini. High Speed Ring Grand Valley East. Bonus, šampion za 15 000 a na prvním místě 3 000. Ale tam mě nepustí, já nemám ani auto, že jo? Když půjdu sem, enter, tak si mám koupit auto. Dobře, tak já si koupím auto a pak mi to řekne, že nemám licenci. Co si koupím za 10 litrů? Chevrolet, ale podívám se na Chevrolety. Nový auto. Jenom tři auta, jo, což je Camaro, Corvetta, tady není normální auto. Jsou jenom takovýhle vytuněný. To je asi moc aut nebude teda. A nebo jenom v Chevroletu. Podíváme se na Nissan třeba. Hele, tady nějaký jiný. Jiný to menu. Nový auta. Tady jich je víc. Aha, a mnohem. Fair Lady. 17 000, na to nemám. A počkat, speciální moda, použitý. Koupit. A tady už něco mám. Ale to nechci. Počkat. Já chci se podívat, Nismo je co. Aha, ty součástky můžu nakupovat. Speciální model. 500 000 nemám, jasně. No, moment. Já jsem se chtěl podívat na Toyotu a E86, tady asi nebude. Nová, tady už vůbec nebude. Toyota. Ale co to je, sakra? A E86. To tady nemůže být. To je starý šunt, ale naprosto geniální. Ikonický. Hledá, že tady je nějaký něco použitýho, ale to tady asi tak... Je to tady! A E86. Tak to chci!
Ale tady jsou nějaký jiný, ještě Corolla a Sprinter. Sakra. A tohle je o stovku dražší. Tak to si koupím. To, i kdyby tady bylo něco tisíckrát lepší, tak si tohle. Okamžitě kupuju, takže tím to mám vyřešený, nemusím tady hodinu. Takže Sprinter, já bych spíš to, tu Corollu. Jak to vypadá? Jakou to má barvu? Bílá? No jo, to je ona. Ještě to fakt japonsky tam napsat na bok. Tohle bude teda vypadat jinak, že jo? Vypadá to stejně. No, tak to si koupím tohle. Kolik to má? 128 koní. Náhon napředek. 2039 liber, váha. Vůbec nevím, co je. 128. No, úplně stejný, tak proč je tohleto prostě nějaký trueno. Tak si koupím tohle. Dáme si info ještě. Aha, no tak to nic. Specifikace. Aha, 128 koní, 6600 otáček. 109, točivý moment. Kolik to má rychlostí? 4 určitě. A kde to má nějaký rychlosti? Tady nemá ani. To nemá žádný rychlosti. Nevadí. To budou podle mě úplně stejný auta, akorát tohle bude mít, já nevím, jiný kliky u dveří. Takže já si to kupuju. Jaha. Tak. Ještě bych to mohl vytunit rovnou. Trošku. Kde se tady nějak tuní. Prodávat to nechci. To by bylo ono. Jo. Za 2 litry něco. Motor vymakat. No, pneumatiky. Takže počítač. Počkat, podíváme se na pneumatiky. Já tam nechci klouzat, ale to asi budu, protože tady jsou. Protože to bude drahý. 5000, no. 6000. 6, 7, no dobrý. No. Tak jsme se podívali. Tak opravdu zbyde ten motor, podle mě. Co je tady v jiných? Redukce váhy. Za litr. Kolik mi to ubere kilo? A za 5 je druhá úroveň. To tady nepíšou, kolik mi to. A ono zase na druhou stranu, když je to auto hrozně lehký, tak ono pořád hrabé. A taky to není úplně nejlepší. Já jsem kolikrát vylepšil potom to auto, ze kterým jsem závodil, i v jiných hrách. Úplně maximálně jsem ho odlehčil a pak se s tím nedalo jet. To hrabalo. Ale tady tu základní... Počkej, já bych chtěl spíš, aby to jelo rychlejš, než aby to... No, zase, když se to odlehčí, jak taky jede rychlejš. Takže tady třeba čip, že bychom tam dali za litr. Jo, to by šlo. 133 koní, jo. Jak to, že mám 133, to mělo místo 28. Ale přidá to. 4. 4 koně. Co je tady ještě? Port polishing, to je nějaký vylepšení ventilů, že jo, on taky moc nepřidá. A vyvážení motoru, on si tady moc nepolepším teda. No to asi nepůjdeme moc vylepšit, tohle stojí 3 litry. Tohle vylepší dost, no. No to je nic, no. Tak já si tam koupím ten počítač do toho, ten čip. A namontovat, ano. 137 koní. Už mám jenom litr. To je 5000 za to, že vyleštím ventily. Jo. Se zbláznili. 10 000, to je tohle NA. To opravdu něco je. Jo. No ještě ten litr bych chtěl něco utratit. Co by mohlo být? Vejfouk. Bude asi drahý. 1500, sakra, 400 mi chybí. Turbo, no to asi těžko. Chladič turba, nemám. Turbo kit, 12 000. No to, tohle nemá smysl. Tlumiče, pérování. Brzdy budou taky drahý, brzdy nebudu asi používat moc. Řazení tam taky na nic nebudu mít.
5000, spojka 1500, na to nemám. Tohle je spojka za 400. Počkat, ne, to je ten setrvačník. Za 400, sportovní. A tohle jsou nějaký, co to je? Jo, to je ta trubka na převod ke kolům, jo. Počkat, tohle to má náhon, motor vepředu a náhon na předek. Tohle spíš vypadá jako kardanka. No nevadí. Koupíme si tady sportovní setrvačník, takže nám to půjde rychle do otáček. Namontujeme. A tohle. Polozávodní. Tohle byl sportovní. A polozávodní ještě lepší. Ale počkat, abych to asi nezblb. Akcelerace je vylepšená, ale boční efekt je, že se nám srovná kroutící moment a bude to spíš ztrácet rychlost, když pojedu do kopce, no to je jasný, že to nebude mít takovou setrvačnost. A tam moc kopce nejsou, dáme si toho polozávodní. Tak, a jak vypadá ten poslední, ten bude taky za 500, ne? To je proto, že to má za 900. Jo, to je to samý, akorát ještě víc. Tak, už konečně můžu někam jet. Takže dáme si, nebo nemůžu, že jo, ono to bude chtít ty licence určitě, Bčko. No jasně. No prčic. A to já tady nemůžu nic jet bez licence. Aspoň nějak, jako tady ty lamárny, to nechci. Speciální event, že bych zkusil. To taky chce licence všechno? Tady všechno chce licence? Tak já si tady nezajezdím. To bych musel jet arkáde, to je úplně trapný. Jsem myslel, že něco tady půjde bez licence. No tak musím udělat licenci, no. Dobře. A to je sranda. Snad. Start a stop. No. Rozjedu, zabrzdím na určeném místě. Jo, než to doš... Jo, oni mi, já už jsem se lék, že s tou mojí AE86 mi to šlo tak pomalu do otáček. Měl plnej plyn a ono než se to roztočilo vůbec. Sakra, se nedává pozor, kde, na kolika metrech mám zastavit. To bude brzdit, 400. Asi na kilometru. Jak dlouho asi budu brzdit? Asi tak 100 metrů. Ještě. Aby mohli uznat, ne? Fail? No dobře, tak já jsem myslel, že to bude hůř brzdit, no. Ono to hůř jede, no. Ale brzdí to líp asi. No jak to nejde vůbec do otáček, to je hrozný. Takže 50 metrů před koncem budu brzdit. To bude úplně přesný. Mám tři pohledy. Pohled dozadu. Já tam mám míle, já to chci na kilometry. To tam nikde nebylo v nastavení, ne? Tak si snad všim. Takže se v tom nevyznám, vůbec nevím, kolik jedu. 800, 900, 50, teď. Prčic, to bylo furt ještě brzo. No, už to vyšlo. Bronz. To mi stačí. Čekat. Jestli se nemusím podepisovat po každý a bude si to pamatovat, tak jsem ještě ochotnej se tady takhle jednou zapsat. A dáme si druhou část. Měl jasný jiný auto, samozřejmě, tak to budu brzdit těch 100 metrů teďka, možná ještě díl.
Tady to mi u těch moderních aut vadí, že to prostě má omezený otáčky maximální. Já mám rád, když šlápnu na plyn a jede to úplně na maximum a pak se to zadře. To je nejlepší. A je takovýhle kvrdlání. 600, 700, 800, 900. A teď to bylo perfektní. Chci zlato. Tak se mi to líbí. No, je to tady zaznamenaný, tak je to dobrý. Takže základy zatáčení. Ale já tam chci ty kilometry, krucinál. To si nevzpomínám, že bych tam měl nastavený míle. Počkat, já hraju nějakou USA verzi. Doufám, že to bude nastavit. Já nechci v mílích blbnout. Jestli to je nějakou verzí hry, tak to jsem v háji, teda jestli to někde nastaví, to by bylo divný. To je zrada, to asi budu muset vygooglit. Počkat, musím se soustředit tady, mám zatáčet někam. Já vůbec neumím řídit vlastně. No. Zjistil jsem, že to brzdí dobře, až moc. To mě asi nevemou. Jsem to moc vzali, jo. Bronz, dobrý. No, to je někde nastavit sakra, nikde to tady nejde. Já se bojím, protože to je USA verze, tahle ta hra. Že to tam bude nějak natvrdo, ty míle. Brzdit. Jenom trošku, to je málo. To mě vyhodí, že jo? No jo. Teď se bojím brzdit. Předtím to bylo moc. To bylo málo. No to bych měl zjistit brzo, protože jestli to chce jinou verzi, tak to bych radši rozehrál tu jinou verzi, protože se nedá tady s těma mílema. No, to prošlo. Bronz stačí. Já dám tady exit, protože tohle mě děsí. Den 7, tu už hraju 7 dní. Domeček, tohle je hlavní menu, tohle je jízda. Dáme domeček, garáž, nechci. Takže dáme exit. Počkat, nevykopne mě to úplně a nezapomene to všechno. Asi mě to vykopne úplně, ale nezapomene, doufám. Dám si tady option, ještě jsem to nepřehlídal, ale to teda nevím, že bych to přehlíd. Muzika, vibrace. A není to třeba jako ještě dál? Není. Dál je takhle. Proč je tohle žlutý? Prostě jen tak. Já se bojím, že to nepůjde. No. To je blbý. Sakra, to mě teda nenapadlo vůbec, že by to bylo takhle natvrdo. A nebo že by tam bylo ještě nějaký jiný nastavení někde. To je asi blbost. Tady jako licence, home a race. Ještě dám race. Teď si žádný nastavení není. Že bych si to nastavil v garáži? Čeká garáž. Tohle. Get in.
A sednul si. To je hezký. Ale to je blbý. Já to musím začít. Já to musím vygooglit. Já pak bych musel když tak začít znova s jinou verzí. Úplně od začátku, tam si asi nenačtu tuhle pozici. Tajně zagooglím. A uvidíme, co se dozvíme. Takže Gran Turismo PSX MPHKMH. Tak. Tak a teď mi to řekne, pokud máte USA verzi, máte tam míle a musíte si koupit jinou hru. Gran Turismo 3, to nechci. Copak to je na PSX? Jak změnit Gran Turismo Sport? Ježišmarja, oni vůbec to neznají, tady tu hru. Řazení. Ukazuje to nějaký řazení, co to melou? Co s tím má společného řazení? No, tak najít něco o Gran Turismo 1. To bude horší. Tady. To je Gran Turismo 2. Ale nevadí, třeba to bude podobný. Oni ta jednička a dvojka je podle mě skoro úplně stejná, aspoň dřív jsem měl ten pocit. Takže tady má někdo Gran Turismo 2. Já vždycky přemýšlel, jestli je způsob, jak změnit míle na kilometry. A nenašel jak. No, to je přesně jako, kdybych se ptal já. Žije v zemi, kde používají kilometry. Tak a tady mu někdo, kdo je smazaný, odpovídá. Věřím, že v main menu nastavení nahoře vlevo by to mělo jít změnit. Jenže to tady vůbec není. Jo. Můžeš mi přesně říct, kde, prosím, nemůžu to najít. No, protože to tam není. A navíc mluvíte o dvojce a já mluvím o jedničce. Kdo ví, o čem oni mluví? Zase to bude nějaká sedmička určitě. Nemůžeš to změnit. Tak nejdřív mu poradí, že může, a pak je nemůže. Ale počkat, možná to nemůže, protože má tu NTSC verzi, kdyby měl palovou verzi. A já žiju v zemi, kde jsou kilometry a GT2. Ale mám PAL verzi a teďka oni opisují to, co řeknu. Takže nevím, jestli to dělá ten rozdíl. Ale ne. To bude tou PAL verzi a já nemůžu použít PAL verzi. To bude zase nějaký pruhy ve obraze přiblblý. Ale budu muset, protože tohle nejde takhle dělat. No, takže já končím a jdu experimentovat s tou palovou verzí. No. Já si to tady uložím, kdyby náhodou to bylo úplně stejný. Uložit. To jsem teda nečekal, že to tam takhle natvrdo zadělají. Já jsem si chtěl zahrát, doprčit, si tebou řešit nějaký kilometry. No, komplet. Doufám, že se mi to uložilo. No. I když možná by to nějak šlo, ale já nevím, jestli tyhle ty savey nějak dostanu do té druhé hry. To nevím. No, každopádně to zkusím. Nějak vyřešit, abych tam měl ty kilometry. A... Takže tohle byla jenom taková začátečnická zkouška. No a já jdu na to, ať si můžu zahrát.